prostorách budovy ředitelství městské policie hlavního města Prahy byla slavnostně předána plaketa, ocenění úplně obyčejnému člověku. Člověku, který ovšem zachránil lidský život a tím se jeho čin stal neobyčejným. Příběh pana Slováka je samozřejmě emotivním příběhem i pro policisty hlavního města Prahy. Příběh občana, který nebyl lhostejný a zachránil jeden lidský život. Já jsem se rozhodnul, že mu udělíme čestnou plaketu ředitele krajského ředitelství policie hlavního města Prahy. Pan Filip Slovák díky své pozornosti zachránil život novorozeného chlapce, kterého v mrazivém večeru nalezl položeného na ulici. Sám byl v té době čerstvým tatínkem. Dlouho jsem se nerozmýšlel, ono nebyla moc, zrovna dvakrát teplo venku, vzal jsem ho, popadl jsem ho, utíkal jsem s ním domů, no. A teprve až doma jsem řešil záchrannou službu policií, do té doby jsem v podstatě vůbec nikam nevolal. Jak reagovala vaše žena na to, že jste přišel domů vlastně s novorozencem? Moje žena je taková nanařka, takže se z toho jako úplně nesesypala, ale byla z toho samozřejmě hodně překvapená. Záchranka, co se týče reakce, tak to byl fofer. Nejprve tam, myslím, byla policie, ty tam byly asi za minutu nebo za dvě minuty a záchranka asi za tři. Jako. Je to mladý člověk a nespanikařil a naše operační středisko mu jistě bylo oporou a nakonec se setkali ti, kteří byli u toho začátku a to je pěkný. Pan Slovák byl naprosto úžasný, byl velmi klidný, odpovídal na otázky, které jsem mu kladla, což je velmi důležité při hovoru s operátorem a ten hovor opravdu nikdy nezapomenu, ten jeden z hovorů, který vám zůstane v paměti. Fakt to doživotně. Případ odloženého chlapce skončil dobře. Jeho zachránce si zásluhu ponese celý život a malý chlapec je v pořádku v péči sociálních pracovnic. Johanka Hubičková, Televize Praha.